Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. V minulém videu jsme viděli Moskito, no a teďkon jeho soupeř ve své podstatě ME262A1 Švalbe, vaštovka. Uděláme jednu hru s tímhle s tím a jednu hru opět po dlouhé době s AR-234C-3 Blitz. Bombardér, který je ovšem vyzbrojen už dvěma kanónama, mířícími dopředu. Oba letouny jsou výborní, podle mého názoru. Například Arado je vynikající už od začátku. To vám říkám na rovinu, už od začátku je Arado vynikající, dokonce bych se nebál toho říct, že je trošičku OP, nicméně má zranitelnou věc a to je ten předek. Myslím si, že už jsem to říkal v tom předešlém, nebo v tom videu, kde už jsem ji jednou létal, takže ten předek je dosti zranitelný, takže pozor na to. Naproti tomu Švalbe, všichni víme, silná výzbroj směrem dopředu, ovšem nutno střílet spíše na kratší vzdálenosti. Uvidím, dlouho jsem s tím nelítal, takže jdeme se podívat do jedné, maximálně tak dvou her se Švalbe a jedné maximálně dvou her s Aradem. Tak, máme zde alternativu Berlín, nebo Berlín mapu, čili proti všem. Start se Švalbe. Tak, nejdřív přepněte se do kokpitu a počkejte si, až se turbíny roztočí. Turbíny, ukazovatele, jsou tady nahoře. Vidíte je nahoře, jo. Až dosáhnou přes 8000 otáček, tak pak teprve povolte brzdu a nechte to rozjet. Nechte to rozjet na zhruba 190-200 km v hodině a pak teprve vytáhněte vzletové klapky. Jakmile vytáhnete, malinko přitáhnete, šup, a jsme ve vzduchu. Zatáhnete podvozek, necháte tam ty klapky, upozorňuji, necháte je tam, pořád je tam necháte být. Až dosáhnete rychlosti zhruba 270-280 km hodině, malinko to pustíme dolů, zatáhneme klapky, protože letadlo se nám malinko prosedne. V nízkých rychlostech je to opravdu velmi nebezpečné a letoun se opravdu prosedá hodně. Alespoň teda 262. Já myslím, že to je nectnost v uvozovkách všech těch proudových letadel, takže tam si myslím, že nebude to nic nového pod sluncem. Dva šest dvojku nechte rozeběhnout až tak kolem těch 500 km v hodině, nechte ji rozeběhnout, nebojte se toho. Malinko samozřejmě stoupám, není to nic moc, no ale jakmile tam budete mít zhruba těch 500, tak si tam dáme těch zhruba 10 stupínků, kousíček přes 10. Já ji mám ve fullu, jasně, vy co ji nemáte ve fullu, tak to bude chvíli trvat, ale není to zas taková hrůza. Jakmile máte právě rychlost, tak už to potom leze poměrně solidně. Není to žádný zázrak, ale furt to ještě ne. Vidíte, že víceméně všichni to dělají úplně stejně. Ono je to nutnost prostě takhle. Takže vzlet ze Švalbe není úplně jednoduchý, ale to já si myslím, že není u žádného proudového letadla jednoduchý vzlet, protože proudová letadla, než prostě získají tu rychlost, tak to chvíli trvá. Tak, po dosažení 2 km na jakékoliv mapě, prostě to víceméně začnete pomalinku tahat směrem k nepříteli, v tomto případě my točíme levou zatáčku, no a opět budeme stoupat zhruba do 4 km. Samozřejmě zase si nabereme rychlost, protože rychlost, přátelé, se Švalbe je velmi nutná. Doporučoval bych vám, abyste si hlídali tu rychlost, aby vám nespadla pod 450 km v hodině. Je to jednoduchý, protože Švalbe sice na proudový letoun poměrně dobře akceleruje, ale samozřejmě vrtulák, který má svých 450 km v hodině, tak vás dotáhne naprosto bez problémů. Takže máme opět přes 500, takže zase kolem těch 10 stupínků a znovu stoupáme. Tamhle už vzadu vidíme první enemáky. Tak, už jsem víceméně poblíž, tamhle máme Liberatora,
B-24 bombardér, nicméně tady ještě vidíme raz, dva, tři stíhače a jeho přehřívání. Tak helejte se, tady stačí, když malinko uberete a ono se to zase přestane přehřívat a začne se to rovnat v uvozovkách. A máme zde ještě doprovod Liberatora a to jsou dva meteory. Na meteora, prosím vás, pozor. Doufám, že ukážeme nějaký slušný fight, jak se říká. Meteor je velmi obratný a dokáže zle, ale opravdu zle kousnout. Na bombardér se teď vyflajzneme. Důležité jsou stíhačky. Sice bych měl mít dobrou možnost si na něj vyskočit, ale myslím si, že stíhačky jsou přece jenom důležitější. Vaše dvojka je také rychlejší, to je jasné, jasné to není, nicméně zásah z třicítky, prosím. Tak právě ta rychlost teďkon mě zachránila prdel. A samozřejmě Meteor nebude mít tak dobré stoupání, alespoň ne na konci právě. Švalbina je mírně lepší v tomhle směru. Tak dáme klapky. Meteor se za chviličku přetočí. Ještě drží, ale už padá. Už se přepadává. Yeah. Krásný sestřel. Takže trefiny byl dobře. Tamhle je jak 15, velmi obratná sovětská mašina, která sice není rychlá, nicméně je to úžasně obratný letoun. Nevydrží velké rychlosti, ale je fakt dobrý, jo? Je fakt dobrý, dokáže strašlivým způsobem nasrat s odpuštěním, protože pokud pilot dává pozor, tak vidíte, jo, hned pode mě prostě. Je to potom imunní ve svým podstatě na jakékoliv nálety. Nicméně pokud na něj budou útočit tři na jednou víceméně, tak jednoho krásného dne se někdo trefí. Já doufám, že to budu já. No, když 190, ano, 190 ho krásně vypnula. Dobrý zápas, dobrý to bylo, máme tady, zdá se, ještě dva. No a budeme muset počkat, až se někde objeví. A už se objevil. Je to Bulat Rus, samozřejmě. A tak, dáme si tam méně plynu, aby nám to trošičku chladilo. B-24 je tamhle na letišti, ta nás teď momentálně netrápí. S TUčkem je to problém. To TUčko má kanóny už výzbroji, jak na čumáku, tak i na prdeli. A je to prostě dosti složitý ho trefit. No, uvidím. Viděli jste, že dostal hrozný zásah, ano. Ten si myslím, že teď to nerozdejchá, prostě střední podvozková noha. Já prostě nevím. Nicméně, zkusíme ještě jednou. Ještě máme 180 nábojů. Tak, byl zapálen. Dobře. Tak, máme poslední 65 nábojů. Já si myslím, že si půjdu přes zbroj. A myslím si, že i hra mezi tím skončí. Takže to bychom měli švalbinou z krku, nebo z krku, velmi dobře se mi s ní létá. Musím se přiznat, že se švalbe mám, abych tak řekl, takový pocit takové jistoty, bezpečí bych řekl dokonce. Prostě švalbina je velmi hodný letoun, hodně odpustí, dokáže létat velice dobře,
vyrovná se i meteorům, shooting starům. Samozřejmě problém je, pokud je benší a podobně, ano, to je potom trošičku problém. Ale dá se to. Myslím si, že se to dá. Kristovy rány, za co mě pán Bůh trestá. Tak tohle to je asi to nejhorší, co můžete dostat prostě, no. Jednak jsou tady, je tady hodně bombardérů, to je problém, takže oni mě zlikvidujou ty základny, nebo budu říkat tábor rudých gmérů, takže to je trošičku problém, no a samozřejmě ve tmě, jak chcete lítat ve tmě, když nic nevidíte, prostě to je v kýblu. Takže já budu muset velmi rychle něco vymyslet, nevím sice co. Bohužel tento letoun nemá kokpit. Velice jsem z toho nešťastný. Moc mě to mrzí, i když, jo, myslím si, že oni ho mají nějakým způsobem rozdělaný, ale je to velká škoda. Myslím si, že spoustu lidí spíš teď vyskáče a hrát to nebudou, protože opravdu já si myslím, že to skoro až nemá, až skoro to nemá význam. No, já si malinko sklesnu dolů. Budete ošizený, protože tenhle ten letoun je docela slušný trolítko. Dá se s ním fakt pozlobit soupeř, protože samozřejmě ty dva kanóny vepředu tomu to bombardéru dávají novou dimenzi prostě, jo. Je to úplně jiné prostě polétání, než samozřejmě s tím Bčkem, s klasickým, který nemá vůbec nic a lítá to ve své podstatě i pomalu a je to takovej letoun, dalo by se říct, na hovno. Tak uvidíme, jak moc velká je tma a jak kolik prostě enemáků budeme schopni vidět. Ty bombardéry jsou opravdu velmi rychlé. Jsou fakt rychlí. Na jednu stranu je to ohromná výhoda, na druhou stranu je to nevýhoda. Nevýhoda je to v tom, že máte potom tak hrozně velkou rychlost, že už potom tomu ty kormidla ne až tak úplně fungují. Nicméně je s tím sranda docela letat. No, zase tak hruza to není. Docela to jde. Tak základny už jsou asi totálně vymrtvený. Takže já to střihnu dolů. Viděl jsem, že tamhle vzadu jsou naši soupeři. Dosahuje to úžasných rychlostí tohleto letadlo, opravdu krásných rychlostí. Budete spokojení prostě, jo? To je opravdu jako dobrá věc, kdy prostě dokážete roztřískat opravdu hodně. Tak, dostali jsme dva tanky. Nevím, jestli můžeme být spokojení nebo ne, ale nicméně. Zas taková tma není, takže je to dobrý. Zřejmě je ráno, takže já se přihlásím, až bude nějaká ta akce. Na letiště pro bomby si nepoletím, nemá to moc význam. Tak, zkusíme klasický útok ze zálohy. Vidíte tady klasický vláček, kdy tři enemáci pronásledují jednoho. Často tak bývá. Právě tím klesáním se nabere opravdu významnou rychlost a pokusíme se. Horten začal točit. To není dobrý ve své podstatě pro nás. Jako když máme tuhle neohrabanou pixlu, která nedokáže příliš kopírovat právě ty zvraty a souvraty a ty šílené věci. Máme za zadkem Shooting Stará, ale jak říkám, ta rychlost je tady tak ohromná, jo, ta vás prostě vytáhne s odpuštěním ze všech možných sraček, protože prostě ani Shooting Star vás nedolítne, dokonce vás nedolítne ani když by jako pikoval to dolů, prostě nedolítne, má velmi malou šanci na to, že vám prostě něco udělá.
Pokud si to všem rychle zachováte a nebudete se jak největší blbci točit, to dá potom rozum, že vás dotáhnou a se střelej. No, oni dva prostě jdou na tu 6-2 úplně šíleným způsobem. Já bych potřeboval, aby se nehejbali, já nevím, že oni prostě mají úplně jiný názor na tuhle tu věc. Shooting Star evidentně dostal několik dobrých zásahů. Dostal kritik, má poškozenou směrovku, wow. Další dobrou vlastností tohohle z toho smetáka je, že se vlastně v podstatě neláme. To je opravdu vynikající věc, kdy prostě... Zemře jako chlap. To je jedna vynikající věc, no a druhá věc je opravdu ta prostě šílená rychlost. Jak říkám, to jsou potom průsery tohle. Meteor má silně poškozené křídlo, nicméně 262 by měla být schopná ho dotáhnout a sestřelit. Nevím, jak je možné, že ho nedotáhla a nesestřelila. Ale už krásně ho dostala. Pěkně. Výborný. Máme ještě 300 broků, takže jako proč bychom se nešli podívat a potrolit dál. Jak říkám, s tím letadlem budete mít takovou tu jistotu. Ne nesmrtelnost. Pozor, přátelé, pozor. Out. Ale takovou opravdu jako budete tam mít trošičku tu jistotu té nesmrtelnosti. Nicméně, teď mě tady koukám, pajcuje meteor z Metekinem Mizerna. No tak počkej, ty hajzle jeden. Tak, naštěstí tady byl ještě... Spec, jenomže... To je problém. Ha, meteor to vzdal, což neudělal nejlíp, protože hned se ho chytla ještě 262. Já jsem, viděli jste, že jsem měl ohromný štěstí, protože ten smeták, kdyby prostě jenom trošku líp mířil, tak by mě prostě rozstřelil na sračku. Ale sakra. Ano, já vím, ale... A znovu se ukazuje vynikající, když to řeknu, pohyblivost toho letadla. Ono drží rychlost, drží tu energii. Ano, já vím, že Arseny asi nasrán, protože jsem ho asi vyžral, ale... prostě je to nutnost. Tady se musíte rvát o každý kill. Enemáci krutě prořídli, nicméně ještě máme 223 nábojů, takže bychom mohli eventuálně zkusit něco trefit. Tamhle Shooting Star, tamhle další Shooting Star, oni jsou ale poblíž letiště, takže to bude trošičku problémek. Další blitz, sundal dalšího Shooting Stara, je to, jak říkám, je to trošičku problém těch letadel, ale nenechte se splést, stačí chvílka nepozornosti a enemáci jsou schopní vás bez nějakých skrupulí sestřelit. Vyhlídnou si vás prostě při nějakém tom klesání a jste hotoví. Je to velmi, vidíte sami, že teď akorát jeden ten to odsral. No, počkáme si. Tak já nevím, mám zaútočit na ty dva mezulány nebo ne? Je to problém, protože oni teď se budou stahovat k jejich letišti. Vidíte ten úprk, jo? Jak se stahujou, no samozřejmě, takže já se pokusím nabrat co nejvyšší maximálně rychlost.
On to neudělal nejhůř, já jsem to udělal mizerně. Pochopitelně, jak tak jinak. Dobrá, rozum. Švalbina tamhle likviduje ziska, nevím, jestli dělá úplně nejlépe, no, nicméně, musím na něj dělat. Shooting Star se snažil to vybrzdit. Kde je ten druhej? Ano, letí mu na pomoc, zdá se. Takže zkusíme zachovat rychlost, ty hajzle. Tak už to dokončili, škoda. Nicméně, dobrý, dva sestřely, dva pozemáky, jedna asistence. Já si myslím, že mohu být spokojen s tímto letounem. Doporučuji vám, zkuste si ho, opravdu je velmi dobrý už i na začátku, když je takzvaně v holině. Tak fakt je dobrý. Nedejte si nic namluvit, lítejte s ním šikovně. Já jsem si ho vylítal, víceméně vidíte, že ho mám doplna, až na ty kanóny. Bomby ty jsou prostě zbytečný, si myslím, úplně jak hovnu. Protože to je jedna tisícovka. Jinak, když máte ty tři pětistovky, tak samozřejmě, když to spočítáme, tak máme pochopitelně 1500, což nám stačí na celou jednu základnu. Já doufám, že byť krátké, ale přece jenom zajímavé videjko s německými proudovými letadly, které se zúčastnily druhé světové války, vás pobavilo, nakoplo trošičku k hraní, no a doufám, že se i líbilo. Mějte se hezky, no a někde se naslyšenou.